V té první písni jsme zpívali, ty jsi největší ve své moci. A o této boží moci dneska budeme chtít hovořit. Jedna malá dívenka se posadila na lavičku a začala si pročítat jeden známý starozákonní příběh. A najednou zvolala: Haleluja, Pán Bůh je mocný. Víte, a šel kolem pán, a mu to nedalo, a tak se zastavil u té dívenky a říká: Prosím tě, proč tak jásáš? Z čeho tak povykuješ? No, čtu o tom, jak Pán Bůh mocným způsobem rozdělil to moře a Izraelci prošli suchou nohou. Pán Bůh je vyvedl z toho egyptského zajetí. Ten muž říká: Ale, Jivenko, přece tomu nemůžeš věřit. Vždyť už mnozí badatelé dneska zjistili, že nešlo o Rudé, nýbrž o Rákosovo moře, a tam v tom místě toho přechodu bylo pouhé nějakých 30 cm vody, takže to nebylo vůbec problém, aby to tam prošli. Takže není proč jásat. A tak holčička se smutně sklonila, pokračovala ve čtení a najednou zase zvolala: Haleluja, Pán Bůh je mocný. Ten muž už byl trochu dál a tak se vrátil a říká: Prosím tě, já jsem ti to nevysvětlil dostatečně jasně. Teď jsem ti vysvětlil, že tam bylo jenom 30 cm vody, že to nebylo možné, aby takhle Pán Bůh něco takového učinil. Proč zase jásáš? No a ta dívenka se radovala. No, Pán Bůh je tak mocný, že se mu podařilo zastavit celé to egyptské vojsko a utopit ho v jenom těch 30 cm vody. A není Pán Bůh mocný? Milí bratři, milé sestry, dneska budeme chtít pokračovat v tom našem tématu vize, naší letní série, a dneska budeme chtít hovořit o boží moci. Ať už to nazveme jakkoliv. Vize, nebo směr, nebo třeba nějaké nastavení životní, nějaký sen, který nám Pán Bůh dává. Chceme se tuto, ale ještě i další neděli povzbudit v tom, abychom hledali ten boží sen, který do nás Pán Bůh vložil, který do nás vkládá v jakémkoliv věku, a nejenom pro naše osobní životy, pro naše rodiny, ale taky pro náš sbor. To téma vyplynulo tak nějak z diskuze, kterou jsme měli na setkání presbyterstva. Minule, nebo teda před dvěmi týdny, kdy jsme o tomto tématu hovořili, jsme vzpomenuli, že to slovo vize v Biblii nenajdeme, ale na druhou stranu se ho nemusíme úplně bát, protože jsou tam slova, která jsou podobná. Jedno z těch slov je slovo vidění, hebrejský chazon, a některé anglické překlady Bible ho právě překládají jako vision, vize. A když jsme se dívali před těmi dvěmi týdny na to slovo v té Biblii, v jakých momentech je napsáno, tak jsme viděli, že je to něco, co Pán Bůh vkládá do života člověka, kdy je v jeho přítomnosti, kdy ho může vidět, kdy mu může naslouchat. Je v takovém důvěrném obecenství, že Pán Bůh k němu mluví a on pak vlastně přijímá takové vidění, takovou vizi od Pána Boha. Tak jsme se povzbudili v tom, abychom takto Pánu Bohu naslouchali. Dali mu prostor, vyhradili si třeba nějaký čas, aby on k nám mohl mluvit, aby jsme mohli naslouchat těm jeho vizím, těm jeho snům, které chce vkládat do našich životů skrze jeho slovo. A já jsem před dvěmi týdny vzpomenul citát pastora Svindla, který pověděl, že teď vize je schopnost vidět Boží přítomnost, vnímat Boží moc a taky se zaměřit na Boží plán navzdory překážkám. A to jsou ty jednotlivé části toho našeho tématu. A dneska budeme hovořit o té druhé části, že vize znamená vnímat Boží moc. A tak bych se chtěl na začátku ještě sklonit k modlitbě. Pane Bože, já ti děkuju za to, že nás chceš vést i v tomto tématu, a tak tě prosím, aby si tak otvíral náš zrak dneska na tebe, abychom mohli vnímat tvé mocné jednání. A ty jsi do nás vkládal takovou touhu znát ten směr pro náš život, to, co ty máš pro nás. Možná nějaký sen, nějakou vizi, něco, kam nám, Pane, ty chceš něco ukázat, kam nás ty chceš vést. Amen. Amen. Já vás ještě poprosím, jestli bychom mohli povstat, pak budeme další dobu sedět. A chtěl bych přečíst z knihy Židům z 11. kapitoly 32. až 35. verš, ale také první verš. Víra jest podstata věcí, v něž doufáme,
a důkaz skutečností, které nevidíme. Co mám ještě říkat? Vždyť by mi nestačil čas, kdybych měl vyprávovat o Gedeonovi, Barakovi, Samsonovi, Jeftovi, Davidovi, Samuelovi a prorocích, kteří skrze víru přemohli královské říše, uskutečnili spravedlnost, dosáhli zaslíbení, zavřeli tlamy lvům, uhasili sílu ohně, unikli ostří meče, nabyli moci ve slabosti, stali se silnými ve válce, zahnali na útěk vojska cizinců, ženy dostali své mrtvé zpět vzkříšené, jiní byli mučeni a nepřijali vysvobození, aby dosáhli lepšího vzkříšení. Amen. Můžete se posadit. Ten první verš, víra je podstata věcí, v něž doufáme a důkaz skutečnosti, které nevidíme, je součástí hebrejské poezie, kdy se používají dvě běžné spojení k vyjádření jedné skutečnosti. A tady to vidíme, a já tady tento text mám z českého studijního překladu, který popisuje ten první verš jako podstatu věcí, v něž doufáme a důkaz skutečnosti, které nevidíme. To je víra. Podstata. Ta podstata pochází z řeckého slova, které by se dalo také přeložit jako otisk. Tedy otisk je něco, co je pevné, co je tak, jak nějak úplně nejpřesněji jde otisknout, orazit, tak pevné spojení, přesvědčení, to je ta víra. Víra je tedy otiskem pečetí těch budoucích věcí, hlubokou důvěrou v Boží zaslíbení. Ale taky, to je ta druhá věc, je důkazem skutečnosti, které nevidíme. A John Piper se mi líbí, on v jednom komentáři hovoří o tom, že víra nevytváří to, v co doufáme, to by byla pouze hra naší mysli. Jinými slovy, že my nevěříme v něco, co by nemělo nějakou faktickou věc, něco jako, že když tomu budu věřit, tak se to stane. A je dobré, a dneska to tak slyším, že je dobré, když člověk něčemu věří v životě, protože aspoň má nějaký směr, ale to není víra ve smyslu toho, že by to byla jenom hra naší mysli. Víra je, tak jak nám tady i říká tento text, je duchovní vnímání, ochutnávání, vnímání krásy a něhy, vzácnosti a dobroty toho, co Bůh zaslibuje, zejména v jeho společenství, a potěšení z jeho přítomnosti. Je to ten otisk, který prožíváme s Pánem Bohem. To je ta víra. A jiný biblický komentátor používá takový příměr, který se mi líbil, s dvěma lidmi, kteří stojí na palubě a oba dva se dívají stejným směrem. Ten jeden nevidí nic a ten druhý vidí v dálce velký párník. Rozdíl je v tom, že ten první se dívá prostým okem, ale ten druhý se dívá skrze dalekohled. A tak víra je jako ten dalekohled, který vlastně ta Boží zaslíbení ohledně budoucnosti přináší do toho zorného pole toho života, naší přítomnosti, naší víry. A víra právě umožňuje ten neviditelný svět vidět našima očima. To, co možná přirozený člověk nevidí. A to je ten první verš, který v podstatě se stává takovým úvodem k celé té kapitole 11 knihy Židům, která nám představuje hrdiny víry. A já jsem dneska četl od toho 32. verše a měli jsme tady příklady Gedeona, Baráka, Samsona, Jefta, Davida, Samuele a proroky, kteří skrze víru přemohli královské říše, uskutečnili spravedlnost, dosáhli zaslíbení, zavřeli tlamy lvům, uhasili sílu ohně, unikli ostří meče, nabyli moci ve slabosti, stali se silnými ve válce, zahnali na útěk vojska cizinců. A celá ta kapitola pojednává o těch hrdinech víry, vysvětluje více jejich život a tady už dává jenom takový jmenný seznam dalších. Gedeon, Barak, Samson a další. A říká, že to, proč se stali vlastně velkými, nebylo to, že by měli nějaké postavení, že by to byli králové, nebo že by to byli soudci, že by měli sílu, že by to byly jejich schopnosti, ne. Nebylo to jejich schopnosti, nebylo to o jejich postavení, ale skrze víru vidíme, že skrze víru přemohli a uskutečnili, nabyli, stali se silnými. Takže to je něco, co právě nám ukazuje Bible.
A jako příklad za všechny si vezmeme právě toho prvního Gedeona. Ten text o tom, když šel do bitvy s těmi Midianci, jsem dneska už četl, ale zkusíme si ten příběh více přiblížit. Příběh Gedeona nalezneme v knize Soudců. Tato kniha následuje hned po knize Josue. Josue to je vlastně kniha, která hovoří o dobývání zaslíbené země a Soudci vlastně následují hned potom. Takže tato kniha mapuje docela dlouhou dobu právě po tom dobývání té zaslíbené země. A neustále se v ní opakuje jeden takový motiv, kdy lidé odcházejí od Pána Boha, zapomínají na ně, a tak Pán Bůh vlastně skrze ty okolní národy přináší takové pnutí, ty národy je nějak napadají, berou jim jejich úrodu, berou je do zajetí a tak ten lid je v takovém útlaku, v takové krizi a tak volá k Pánu Bohu, aby se jich zastal a Pán Bůh posílá právě soudce, takové zachránce, kteří se stávají těmi, kteří rozhodují o tom, jakým směrem se vydat, jak být poslušní Božímu zákonu. A někteří z těchto soudců byli také vojenští velitelé. A jeden z nich byl právě ten Gedeon, jako soudce, kterého si Pán Bůh povolává. Gedeonovi se zjevuje Boží anděl a povolává ho právě k tomu, aby se postavil těm Midiancům. Midianci to byl takový kočovný kmen, národ, který působil právě Izraeli velké příkoří. A my tam v Biblii vidíme, že pořádali právě takové nájezdy, ničili tu úrodu, kradli dobytek. A když ho Pán Bůh postaví před takovou vizi sen, dávám povolání tomu Gedeonovi, aby šel a postavil se těmto Midiancům, tak vidíme, že se Gedeonovi do toho vůbec nechce. A říká, čím zachráním Izrael? Vždyť můj rod je v Manasesovi nejslabší a já jsem nejmenší v domě svého otce. Tomu Hospodin odpověděl, protože budu s tebou. Pobiješ Midiance jako jediného muže. A tak Gedeon se tady začíná vymlouvat. A to je úžasné i v tom, že Bible nám ty hrdiny víry neukazuje jenom jako hrdiny, ukazuje nám taky jejich slabé stránky. A u všech těch, které jsme tady slyšeli, Gedeon, Barak, Samson, Jefte, David, Samuel, u všech bychom našli i jejich slabé stránky. A je úžasné, že Bible nám je vykresluje a tím nám dává i takovou určitou naději, že nikdo z nás není dokonalý. Není nikdo, kdo by nezřešil. Ale skrze víru si nás Pán Bůh může mocným způsobem použít. A tady u Gedeona vidíme takový strach z toho vstoupit do těch Božích věcí. Vymlouvá se na svoji malost, nehodnost. Vždyť já jsem nejmenší v mé rodině a ten můj rod je nejslabší v Manasesovi. Ale Pán Bůh ho ujišťuje o tom, že on bude s ním. A že pokud on bude s ním, tak to, co mu dává, ten sen, tu vizi, takže naplní. Před 2 lety zasedala v našem sboru církevní rada a toho setkání se měli zúčastnit i presbyteři a my jsme o tom na jednom setkání hovořili, jakým způsobem to povedeme a já jsem dostal za úkol nějak představit to, co tady ve sboru děláme, čím žijeme, mluvit o našem sboru. Trochu jsme se tam bavili o tom, v jakém duchu máme prezentovat náš sbor a zazněl tam i hlas, abychom jasně deklarovali, jak to budou mít v budoucnu ty malé sbory těžké, jak jen stěží přežijí, aby si to tam, teď to budu parafrazovat, aby si to tam ti nahoře uvědomili. A já jsem se nějak modlil za to, jakým způsobem mám představit i náš sbor, jak hovořit o těch věcech, v jakém duchu a Pán Bůh mě vedl právě tady k tomu příběhu a k tomu textu. A v té době jsem i narazil na evangelický kalendář z roku 1996, kde se o našem sboru psalo toto. V nové modlitebně se začal soustředovat náboženský život malého těrlického sboru. Těrlický sbor patří dnes mezi ty nejmenší sbory. Ve svých 45 letých dějinách musel řešit různé hospodářské a také personální problémy. Stavba kostela však svědčí o integraci sboru a konsolidaci sborového života. A tak dále. A to, co mě tam zaujalo, je, že v tom vnímám to, že patří mezi nejmenší sbory. Že
Tady je napsáno náboženský život malého těrlického sboru. Víte, možná v podobném duchu tady si uvědomuje tu svoji malost Gedeon. Říká, vždyť já jsem nejmenší. Vždyť my jsme jako těrlicko nejmenší sbor. A ještě v té, jako možná církev jsme malá církev, máme jenom tady 20 sborů na Slezsku a z těch 20 sborů ještě ten těrlický patří mezi ty nejmenší. Co my zmůžeme? Ale to, co z toho textu jasně nějak tak vyplývá, je, že Pán Bůh tady dává takové ujištění. Tu mu Hospodin odpověděl, protože budu s tebou, tak naplním tu vizi, ten sen, který do tebe vkládám. A jak ten Gedeonův boj nakonec dopadl, žádá Boha pak o nejedno znamení. Vidíme tam takový strach stále. Vidíme tam to, že potom tam pobíjí nějaký oltář, dělá to v noci, protože se bojí. Ale přesto, přes všechen ten svůj strach, nakonec, když přijímá to Boží utvrzení, tak vstupuje do toho boje. Časně ráno vstává a vyráží celým tím bojskem do bitvy. A to je kniha Soudců, 7. kapitola, 2. a 3. verš. Hospodin řekl Gedeonovi, máš příliš velké vojsko. Nemohu jim vydat Midiánce do rukou, aby se Izrael nechlubil na můj účet a neříkal, zvítězili jsme díky své síle. Proto teď k vojsku provolej, kdo má obavy nebo strach, ať se vrátí domů a odejde z pohoří Gilboa. A 22 tisíc mužů se tehdy vrátilo a zůstalo jich tam 10 tisíc. To, co se tady děje, je, že probíhá takové tříbení toho vojska. Ti, kteří mají strach, mají odejít a z těch 32 tisíc vojáků, kteří se měli postavit té velké armádě, násobně větší armádě jich zůstává pouhých 10 tisíc. A proč? Jaký je ten důvod? Aby, a Pán Bůh tady říká, abychom neřekli potom, že to jsme my zvítězili, to naše velké vojsko porazilo ty Midiánce, aby bylo jasné, že za tím dílem stojí Pán Bůh, že je to jeho mocné působení. Tak probíhá ještě další tříbení, to jsme četli v tom textu dneska od oltáře, kde Pán Bůh z těch dalších 10 000 mužů vybírá pouhou hrstku, 300 vojáků. A my potom v tom příběhu, kdybyste si četli ty kapitoly, tak uvidíte, že Gedeon porazí to obrovské vojsko a je tam napsáno, že bylo 120 tisíc padlých mužů schopných tasit meč. Byla tady skupina 300 vojáků, která porazila obrovskou přesilu 120 tisíc mužů schopných tasit meč. Možná, kdyby tady zůstalo těch 32 tisíc Izraelců proti těm 120 tisícům, tak pořád by to byla velká přesila, možná 1:4, ale nějaká šance by tam byla. Možná i těch 10 tisíc, možná zase byla by to obrovská přesila 1:12, ale pořád by tam nějaká šance byla. Ale 300, to je 1:400, to se nedá. Tady není žádná šance z toho lidského hlediska. A to je to místo, kde Pán Bůh chce projevit svoji moc. Neříkej, že jsi nejmenší, ale protože budu s tebou, tak ti vydám to vojsko. A součástí každého takového božího snu, vize, záměru, který do nás Pán Bůh vkládá a do kterého nás volá, do kterého nás povolává, má stěžejní místo právě ta naše víra. Víra v boží mocné působení. Víra je podstata věcí, v něž doufáme a důkaz skutečnosti, které nevidíme. Co máme ještě říkat? Vždyť by nestačil čas, kdybych měl vypravovat o Gedeonovi, Barakovi. A my bychom našli příběhy v Biblii, ale našli bychom příběhy i v církevní historii mnohých takových hrdinů, skrze které Pán Bůh zjevil svoji velkou moc. A mně se tam líbí i to vyjádření, nabyli moci ve slabosti, stali se silnými ve válce, zahnali na útěk vojska cizinců, stali nebo nabyli moci ve slabosti. Víra právě vyžaduje to uvědomění si té naší slabosti. Abychom rozpoznali svoji slabost, ale zároveň se vírou plně chytili té boží moci, té boží síly. A každý křesťan, který pro Pána Boha učinil, kterého si Pán Bůh použil k velkým věcem, tak tato skutečnost
byla základem všeho. Že si uvědomoval tu svoji malost a na druhé straně si uvědomoval Boží velikost. Například Robert Morrison, průkopník misie v Číně, dostal otázku. Vážně čekáte, že na tak velikou zemi, jako je Čína, budete mít vy jeden velký vliv nebo nějaký vliv? A on mu odpověděl, ne pane, odpověděl, ale očekávám, že ho bude mít Bůh. O Georgeovi Millerovi, toho si pán Bůh použil v Anglii v 19. století k zakládání mnoha sirotčinců, díky němu se událo velké boží dílo, tak jeden životopisec o něm napsal tato slova. A on zažil mnoha boží zázračná působení. Až do samého dne jeho smrti se na George Millerovi neprojevil žádný nápadnější rys než tento, že k Bohu tak vzhlížel a tak na něj spoléhal, až měl pocit, že on sám není ničím a Bůh je vším. Hudson Taylor, velký misionář v Číně, řekl, všichni boží velikáni byli slabí lidé, kteří pro Boha vykonali veliké věci, protože počítali s tím, že Bůh je s nimi. A už nevím, kde jsem slyšel jednu myšlenku, ale zůstala mi a ta je taková. Řekni mi, jak velký je tvůj Bůh a já ti řeknu, jak velká je tvá víra. Řekni mi, jak velký je tvůj Bůh a já ti řeknu, jak velká je tvá víra. Takže ta vize, sen, něco, co do nás pán Bůh vkládá, není jenom o tom vnímat tu boží přítomnost, být mu blízko, naslouchat tomu jeho hlasu, ale taky si uvědomovat tu boží moc, počítat s ní. A tato boží moc se může projevovat různými způsoby. A tady to vidíme i v tom textu. Může znamenat zázraky, kdy lidé byli zachraňováni a třeba tam byly zavírány tlamy lvům, byl tady nějaký oheň, nějaké ostří meče, pán Bůh zachraňoval. Dokonce ženy dostaly své mrtvé zpět vzkříšené. Takové věci se děly boží moci. Pán Bůh, víme i v Biblii, měl moc skrze Pána Ježíše Krista, když tady byl, křísit mrtvé. Tak mocné věci se děly. Ale podívejte, tady líbí i ta zmínka, že ta boží moc se může někdy projevit jinak, než my si představujeme. Ale také jiní byli mučeni a nepřijali vysvobození, aby dosáhli lepšího vzkříšení. Ta boží moc se projevila jiným způsobem, než si oni možná mysleli. Znamenalo to pronásledování, mučení, nepřijetí toho božího vysvobození. Proč? Protože pán Bůh měl pro ně ještě něco lepšího. Ten boží pohled, ta jeho moc se projeví jinak. Ta víra dává jiný pohled. Možná ten člověk teď v té chvíli, třeba když byl takto mučen, anebo máme i dnes mnohé křesťanské mučedníky, lidé zažívají největší pronásledování jako křesťané, tak a ne všichni jsou vysvobozeni zázračně, ale ta boží moc se projeví v tom, že dosáhnou ještě něčeho lepšího. V tom nás pozbuzuje boží slovo. Ten náš pohled je možná omezený tady na tento svět, ale z hlediska věčnosti tyto lidé zemřeli pro víru a to je obrovské ocenění pro boží království. Pro celou věčnost budou oslavováni jako hrdinové, aby dosáhli ještě něčeho lepšího. Tak jak velký je tvůj Bůh? A já ti povím, jak velká je tvá víra. Chtěl bych zakončit jedním příběhem o dvou eskimácích. Seděli si hezky na židlích a chytali ryby. Ale oba dva se lišili. Ten eskimák na pravé straně seděl u otvoru o velikosti běžného malého průřezu na chytání ryb. Ale ten eskimák vlevo měl také svůj prut ve vodě, ale ten jeho otvor byl daleko větší. Neporovnatelně větší. Vypadal spíše jako kráter o velikosti fotbalového hřiště. Přesně ve tvaru obrovské velryby. Tomu říkám vize. Vize spojená s vírou, boží mocné působení. A nejednou boží mocné působení jsme i my zakusili tady ve sboru v té poslední době. A pánu Bohu za to patří díky. A možná se tomu příběhu můžeme pousmát, že ten eskimák
byl naivní, možná i ten druhý si to o něm myslel, že je blázen, na co vyřezává takový velký otvor na nějakou velerybu, že by jich chytil na prut, takový domyšlivec. Ale jedna věc, kterou musí přiznat tomu svému kamarádovi, je, že rozhodně nemá malý pohled. Že všechen ten čas, který musel strávit přípravou na ten úlovek, to, že si musel možná vzít 3 nějaké pily, aby vyřezal celý ten led, ta všechna síla, ta energie, mu dala určitou sílu odhodlání. Takové i nastavení na Pána Boha, aby on působil. Rozhodně tomu Eskimákovi nechyběla víra v Boží moc. A to je něco, k čemu věřím, se Pán Bůh taky přiznává. A to je něco, co bych si přál, aby moc platilo o mém životě, o životě nás všech, ale také o životě našeho sboru. Protože podobná víra je nakažlivá. Myslím si, že ten druhý Eskimák, který tam seděl u toho malého otvoru s tím prutem a díval se na toho svého kamaráda, který má ten obrovský otvor, tak najednou ta jeho víra mu připadala velmi malá. Něco hluboko v nás a takového člověka třeba obdivuje, že dělá věci, které jsou naplněny vírou a vizí Boží mocné působení. Tak kéž nás Pán Bůh v tomto vede, kéž nám dává víru a my vidíme mocného Boha. Skloňme se k modlitbě. Pane Ježíši, já ti děkuji za to, že nás vedeš do své přítomnosti, kde nám dáváš to tvé světlo, dáváš nám tvé slovo. My můžeme rozumět skrze Ducha Svatého. Ale taky můžeme, Pane, i skrze to slyšet a naslouchat tomu tichému hlasu tvého ducha, který k nám mluví někdy konkrétním způsobem, skrze možná druhé lidi, někdy situace, někdy i možná někdy nepříjemné věci, které se stávají v našem životě a ukazují nám na něco jiného, něco, co nás přesahuje, převyšuje. A tak tě prosím, aby si nás vedl tímto způsobem, aby si mocně působil, aby si nás nenechal nečinné, abychom ti chtěli naslouchat a těm věcem, které ty máš pro naše životy, pro naše rodiny, abychom měli moudrost, jak v těchto věcech být, jak podle nich jednat. Ale prosím, aby si nás vedl i jako sbor, abychom neříkali, že jsme tím nejmenším sborem a z malé církve, obrovské České republice, kde je 10 milionů lidí a možná jenom 1% lidí je skutečně znovu zrozených, nevíme. Ale abychom, Pane, viděli to, že pokud ty seš s náma, tak kdo je proti nám? A tak tě prosím, aby si mohl být velkým Bohem v našem životě, aby mohla být i velká naše víra. Abychom mohli být někdy až bláznivě naivní v tom, co ty by si mohl dělat, než abychom byli nečinní a seděli u nějakého malého otvoru a čekali na nějaký malý úlovek. A tak prosím, aby si nás v tom pozbuzoval, vedl a tak buď oslavený v našich životech. Amen.